We've been dealing with the life of the Messiah from a Jewish perspective. Včera jsme se zabývali Mesiášovým životem z židovské perspektivy. In this first session, we shall be looking at a passage that we did not cover in the last day. A dnes ráno bych se s vámi rád podíval na pasáž, kterou jsme včera probrat nestihli. And that's John chapter 1, verses 1 through 18. A to je první kapitola Janova evangelia, verše 1 až 18. And this will be John's introduction to his account of Messiah's life. A zde čteme takový Janův úvod do vyprávění o Mesiášově životě. That begins with a rather well-known verse in our day. Začíná velmi známým veršem. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God. Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo bylo Bůh. Now he uses a Greek word here, which is logos. Jan používá řecké slovo logos. And because of the use of the term logos, many commentaries begin to explain what logos meant in terms of Greek philosophy. A právě tady kvůli tomu slovu logos v mnohých komentářích se dočtete pojednání o tom, co logos v řečtině v kontextu řecké filozofie znamenalo. In Greek philosophy, the logos had two concepts. V řecké filozofii mělo slovo logos takové dvě pojetí. First of all, reason, and secondly, speech. Pojetí ve smyslu, že logos jako myšlení a logos jako řeč. So at that point, many commentaries try to expound this passage as Jesus coming to fulfill these two goals of Greek philosophy. A proto mnoho komentátorů se snaží vysvětlit, že Pán Ježíš přišel právě z těchto dvou důvodů. In that by reason, he was the very idea of God. Byl logos ve smyslu, že byl Boží myšlenkou. And that by speech, he was the very expression of God. A také, že byl Božím slovem, že byl Božím vyjádřením. Now this is nice to know about Greek philosophy. To je zajímavá úvaha z perspektivy řecké filozofie samozřejmě. But by profession, John was not a Greek philosopher. Ale Jan nebyl řecký filozof. He was a Jewish fisherman. Jan byl židovský rybář. What really has in mind is not so much Greek philosophy, but Jewish theology of first century Israel. Proto Jan, když píše, nevychází z nějakých řeckých konceptů, ale právě z židovských, tak jak to Židé chápali v prvním století. Now, throughout the Hebrew Bible, the term word in reference to God is used frequently. A v židovské Bibli, tedy ve Starém zákoně, se to hebrejské slovo pro slovo používá velice často. And what the rabbis did by first century Judaism is to take the concept of the word in the Hebrew Bible. A rabíni v prvním století během toho období judaismu většinou brali to hebrejské slovo and gave it a one word title, which was memra. A označili ho takovým jednoslovným výrazem, což bylo memra. Now, memra is the Aramaic term for word. Memra v aramejštině znamená prostě slovo. And as John was writing his gospel in Greek, he would need a Greek term to translate the Jewish memra. Ale protože Jan píše řecky, tak potřeboval nějaké řecké slovo, nemohl použít memra. The only Greek term he could use was the term logos. A proto použil logos, protože to bylo nejpřesnější, to, co chtěl vyjádřit. But again, when he talks about the logos, he's thinking in terms of the memra of Jewish theology. Ale i když používá řecké slovo logos, tak vychází z toho hebrejského, židovského konceptu memra. Now some of the verses from the Hebrew Bible they used to innovate this new concept are as follows. Některé, I'm sorry, some Hebrew concepts? The concepts of being the word from the Hebrew Bible, here are some examples. Mm-hmm. Například, bych vám rád uvedl několik příkladů, co pro ty Židy v tom prvním století memra znamenala, co si pod tím představili. For example, Genesis chapter 15, verse 1. Například v Genesis 15, verš 1. The word is personified as a revealer. Tam je to slovo zosobněno jako někdo, kdo zjevuje. Psalm 33.
Potom Jan 32. The word of God is also the agent of creation. Tam se mluví o Božím slově jako o nástroji stvoření. Psalm 147. A potom Jan 147. The word of God runs swiftly to accomplish what God wants it to accomplish. Tam se o Božím slově píše, že rychle jde a vykoná přesně to, co Hospodin si přeje, aby vykonalo. Isaiah chapter 9 verse 8. Izajáš 9 verš 6. The Lord sent the word unto Jacob. Hospodin vyslal slovo k Jákobovi. Isaiah 55 verse 10 and 11. Potom Izajáš 55 verše 10 a 11. The word of God is viewed as coming and going. Boží slovo je o to, aby vycházelo a navracelo se k Hospodinu. It goes to accomplish a specific will of God and then comes back with the mission accomplished. Vždycky od něho pochází, aby vykonalo nějaký úkol a vrací se a vždycky ten úkol dokoná. Isaiah 45 and verse 23. Izajáš 45 verš 23. The word of God goes out in righteousness. Že Hospodinovo slovo vychází ve spravedlnosti. Ezekiel chapter 1 verse 3. Ezechiel 1 třetí verš. The word of God came expressly to the prophet Ezekiel. Stalo se Boží slovo proroku Ezechielovi. These are just some examples. There are many others we would not have time to look at. To je jenom několik málo příkladů, jich tam samozřejmě mnohem víc. A kde se to slovo memra používá? From the way that the word, Hebrew word for word is used in the Hebrew Bible, they developed the concept of the memra in Aramaic. A podle toho, právě jak se to slovo v hebrejštině ve starém zákoně používá, tak se vyvinul i ten aramejský koncept, to aramejské slovo. Altogether, rabbis pointed out six specific things about the word of God. A rabíni formulovali šest takových bodů, co přesně memra v tom starém zákoně znamená. And all six things will come out in these 18 verses. A všech šest věcí vidíme tady v těchto prvních 18 verších. The first key element was this. První takový důležitý aspekt té memory. Sometimes the memra was distinct from God, but sometimes it was the same as God. První důležitý aspekt, který ti židovští rabíni formulovali, je, že oni viděli ve starém zákoně, že někdy memra byla totožná s Bohem, ale někdy byla oddělená od Boha. In all their writings, never tried to explain this paradox away. Někdy to zkrátka byl samostatný koncept. A přestože to byl určitý paradox, tak ti rabíni to nikdy nesnažili nějak vysvětlit. They simply made both statements as being true and left it there. Prostě to tak přijali, že to tak ve starém zákoně někdy je, a už to dál nevysvětlovali. And that's what we see John doing in verse 1. A to vidíme i v Janově evangeliu v prvním verši. When he says the Logos was with God, he makes him distinct from God. Když říká, že to slovo bylo u Boha, to znamená, že to byly dvě různé entity. Ale pak říká, to slovo bylo Bůh, takže zase poukazuje na to, že někdy je to totožná entita. Ale přesně jako ti rabíni, ani Jan se nesnaží ten paradox nějak vysvětlit. How could the word be with God and be God at the same time? Určitě se ptáme, jak to, že by to slovo mohlo být u Boha a zároveň být Bůh. He simply makes both statements being true and leaves it there for now. Ale Jan zkrátka ta fakta jenom uvádí a dále je nevysvětluje. Unlike the rabbis, he will explain this later in his writings. Ale na rozdíl od rabínů své doby, to později ve svém evangeliu vysvětluje. This one is distinct from God because he's not God the Father, nor is he God the Holy Spirit. Jedná se o rozdílnou entitu, toto slovo je někdo jiný, protože to není Bůh Otec a není to Bůh Duch Svatý. Yet he's the same as God, he is God the Son. Ale přesto je s Bohem totožný a je to Bůh Syn. So only in terms of the triunity can this rabbinic paradox now be explained. To znamená, že jediný způsob, jak vysvětlit tady ten rabínský paradox, je pomocí Trojice. The second thing about the memra was this. A druhý aspekt memory. Well, the memra was the agent of creation. Rabíni tvrdili ze starého zákona, že memra je nástroj, Hospodinův nástroj stvoření. Never God created anything, he did so by means of the memra, by means of the word. Cokoliv Bůh stvořil, použil si k tomu memru, to svoje slovo.
So everything we see in existence exists only because of the memra. A proto cokoliv vidíme kolem sebe, to existuje díky memře. Without the memra, nothing would exist which now does exist. A bez memry by nikdy nebylo nic, co je. So again, the memra is the agent of creation. To znamená, memra je Božím nástrojem stvoření. Now let's read verse 3. A když si přečteme třetí verš, všechno vzniklo skrze ně a bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. Here John points out the same point is true of his logos. A Jan zde poukazuje na to, že ten aspekt, který platil o memře, platí i o tom jeho konceptu logos. All things were made through him. A všechno vzniklo skrze něj. So without him nothing would be exist and now does exist. A bez něho nevzniklo vůbec nic, co je. And God, and this is based upon Genesis chapters 1 and 2. A toto samozřejmě vychází z Genesis, první a druhé kapitoly. Where God will simply speak the word. Kde Bůh zkrátka promluví své slovo. Let there be. Řekne, buď. Then in Hebrew it's only one word, in other languages it could be two or three words. V našem jazyce to je vždycky několik slov, budiš světlo například, ale v hebrejštině to je jenom jedno slovo. With this one word, this one memra, let there be, what let there be was suddenly come into existence. Hospodinu stačilo jedno slovo, jedna memra, a to, co chtěl, to se stalo, bylo stvořeno. And so in his account, the Logos, the Messiah, is also the agent of creation. A podle Jana, Logos, stejně jako memra, je Božím nástrojem stvoření. The third thing about the memra is this. Třetí aspekt té memry. The memra is the agent of salvation. Je, že je Hospodinovým nástrojem spasení. So never God saved throughout the history of the Hebrew Bible, it was always by means of his memra, by means of his word. To znamená, kdykoliv se Hospodin ve Starém zákoně rozhodl zachránit svůj lid, vždy to učinil pomocí svého slova, memry. In most cases in the Hebrew Bible, it was a physical redemption or physical salvation. Většinou ve Starém zákoně se jedná o vytržení z nějaké fyzické tísně. In a minority of cases, it was also a spiritual salvation. Ale v několika případech to se také jedná o duchovní záchranu. So whether we're dealing with physical or spiritual salvation, memra was the agent of that salvation. Ale ať už se jedná o fyzické vysvobození z nějaké tíživé situace, anebo o duchovní vysvobození ve smyslu záchrany, spasení, tak vždycky si k tomu Hospodin používal své slovo, memru. Now let's read verse 12. A nyní si přečteme 12. verš. Těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se Božími dětmi. Těm, kteří věří v jeho jméno. Now here John points out, it is those who receive the one he'll be writing about and believe on him. Jan poukazuje na to, že jsou to ti, kteří ho přijali, kterým Hospodin dal pravomoc. They will receive their salvation because he's also the agent of salvation. Oni to spasení přijali, protože právě memra je tím nástrojem spasení. And so he is also the agent of salvation as the memra is in Jewish theology. To znamená, když přijali slovo memru, tak přijali spasení, a to je přesně ten hebrejský koncept, že spasení přichází skrze memru, Boží slovo. The fourth thing about the memra is the means by which God took on a visible form. Čtvrtý aspekt memry je, že memra je způsob, jakým na sebe Hospodin vzal lidské tělo. So throughout the history of the Bible, now and then God took on some kind of a form in a visible form. Během Starého zákona na sebe Hospodin brával nějakou viditelnou podobu, aby ho jeho lid mohl spatřit určitým způsobem. Whenever God became invisible in any form, this was again by means of the memra. A kdykoliv to učinil, dělal to svým slovem, memrou. Now look at verse 14. Podívejte se nyní na 14. verš. And he starts out saying, and the word became flesh. A slovo se stalo tělem. The word in verse 1 was in the beginning with God and always was God. Podle verše 1 vidíme, že slovo bylo u Boha a vždy bylo Bůh. This time took on something visible uniquely. He took on flesh, he took on humanity. Ale nyní se rozhodlo stát viditelným, nebo Hospodin rozhodl. Čteme, že slovo se stalo tělem, vzalo na sebe lidství.
Now in Christian theology, they refer to these visible manifestations as a theophany. Křesťanská teologie odkazuje na tato zjevení Hospodina ve Starém zákoně a označuje termínem teofánie. Which is based upon the Greek term. Což vychází z řečtiny. But the rabbis had a different term to say the same thing. Ale rabíni používali jiný výraz. And that is the term Shekina. Oni říkali Shekina. Often connected with God's glory, so two terms are used together, the Shekinah glory of God. To je často také spojováno s Hospodinovou slávou, to znamená někdy se tomu říká jako sláva Shekina, Hospodinova sláva. Now through most of human history, it came, most of the history of the Hebrew Bible, it came one of three forms. Po většinu historie Hospodinova lidu se ta Hospodinova sláva zjevovala jedním ze tří způsobů. Fire, light, or cloud. Jako oheň, světlo nebo oblak. Or a combination of these three things. A nebo kombinace těchto tří. These were not the only ways it came, but these were the majority of the ways it came. Samozřejmě Hospodin se zjevoval i jinak, ale toto byly takové tři hlavní způsoby, jakými se zjevoval. And it came by means of the memo, by means of the word. A vždy to bylo skrze slovo. However, at this point of time, what happened was that he took on humanity, which was a unique form of the visible manifestation of God. Nyní se však Hospodin rozhodl zjevit se viditelně, jedinečným, nezvyklým způsobem, a to v lidském těle. It was not the intangible fire, light or cloud. Nebyl to takový nepolapitelný oheň nebo světlo ani oblak. Became very tangible flesh, he became human. Přišel k nám v naprosto hmatatelném těle jako člověk. And then John adds, and he dwelt among us. A potom Jan dodává, a přebývalo mezi námi. John does not use the normal Greek word for dwelling. A Jan zde nepoužívá obyčejné řecké slovo pro přebývat. He uses a Greek term that is a kinship relationship with the Hebrew Shekhinah. On používá slovo, které sice v řečtině existuje, ale je původem z hebrejštiny a je odvozeno právě z toho hebrejského termínu Shekina. Now in Hebrew we have one letter by which we can make the sha sound. V hebrejštině máme jedno písmeno, pomocí kterého dokážeme vyslovit, nebo když ho napíšeme, tak to znamená, že máme vyslovit š. But in English, for example, you have to have two letters to make the sha sound. Používáme k tomu jedno slovo. V angličtině víte, že když chcete napsat š, tak musíte napsat s a h, tedy dvě písmena. Ale v hebrejštině, stejně jako v češtině, stačí jedno. In German, you have to combine three letters to make the sha sound. Pokud někdo z vás umí německy, tak určitě víte, že tam je k tomu zapotřebí tří písmen, aby jste zapsali š. But in Hebrew, we have one letter to make the sha sound. Ale v hebrejštině je proto pouze jedno písmeno. But in Greek, you cannot combine any number of letters to make the sha sound. Ale řečtina písmeno š nemá, takže ať už to napíšete jakkoliv, řek nebude schopen vyslovit š. Greeks have a hard S that can say s. Oni umí říct jenom s, obyčejné s. But they cannot say š. Ale nedokáží vyslovit š. That's why the Greeks always were noisier than we Jews were and gave us headaches throughout Jewish history. A proto byli Řekové vždycky hlučnější než Židé a nás z nich často bolívala hlava. That's a story that belongs to Hanukkah, which is in December, so I'll skip it for now. Ale to je příběh, který se týká Chanuky a to bude až v prosinci, takže to teďka přeskočím. So they had a Hellenized form of the word Shekinah and that was skeinei. To znamená, Jan zde používá slovo skeinei, protože řečtina nemá š, takže to Shekina si převedli do řečtiny jako skeinei. Many of you know of the word Hosanna from the Greek New Testament. Mnoho z vás určitě znáte slovo Hosanna, které taky vidíme v Novém zákoně. But Hosanna is merely the Hellenized form of the Hebrew Hoshana. Ale znovu Hosanna je jenom do řečtiny převedený hebrejský výraz Hoshana. And again, the S sound is hardened. A znovu vidíte, že oni nedokáží vyslovit š, tak říkají Hosanna. So he talks about that he dwelt among us, he literally says he tabernacled among us. A
když tedy používá to nezvyklé slovo pro přebývalo, tak to skenej znamená něco v tom smyslu, jako že s námi tábořilo, že si mezi námi postavilo stánek a bylo s námi. The origin of the word goes back to Exodus chapter 40. A význam tady toho slova, abychom ho správně pochopili, musíme se podívat do Exodus, do knihy Exodus 20. kapitoly. Protože v ní je konečně dokončena stavba svatostánku. And then the Shekinah glory enters into the Holy of Holies of the tabernacle. A potom do svatyně svatých se stoupí právě tady ta sláva Shekina. And then for next several centuries the tabernacle with the people of Israel for several centuries. A potom několik dalších století měli Izraelité tento stánek neustále mezi sebou. But then Ezekiel the prophet records the departure of the Shekinah glory from Israel. Ale v proroctví proroka Ezechiele čteme o tom, že tato sláva se od Božího lidu vzdálila. And the Shekinah departs reluctantly in four specific stages. Ale neodchází nijak rychle, odchází velice pomalu, jak mohli bychom říct, jako kdyby se jí nechtělo, a zastavuje se na čtyřech místech. Now when the second temple was built, the Shekinah glory did not return to that temple. A poté, když byl postaven druhý chrám, tak ta sláva Hospodinova, Shekina, se do něho už nevrátila. But now John points out the Shekinah glory has returned in this unique form as a human being. Ale nyní Jan tady na začátku svého evangelia oznamuje, že ta sláva Hospodinova, Shekina, se vrátila, a to ve velmi jaksi nečekaném specifickém projevu. And once again tabernacle with the people of Israel. A přebývala neboli tábořila, postavila si znovu stánek mezi svým lidem Izraelem. And then John says, and we beheld his glory, glory as of the only begotten Son from the Father, full of grace and truth. A Jan pokračuje slovy, spatřili jsme jeho slávu, slávu, jakou má od Otce jediný Syn, plný milosti a pravdy. Normally the Shekinah glory has a brightness about will exude light. Většinou ta sláva se projevovala právě tím světlem, že vyzařovala nějaké světlo. But the physical body of the Messiah was like a veil, it veiled the brightness of his glory. Ale Mesiášovo tělo fungovalo jako takový závoj nebo jako taková opona, která zakrývala právě tu záři. And so when people looked upon him in the first century, he looked no different than the other Jewish male of first century Israel. A proto, když chodil po této zemi a jeho přátel nebo rodina se na něho dívali, tak on nevypadal nijak jinak než úplně obyčejný Žid v prvním století. But one time his public ministry, the Shekinah light came through at the event we call the Transfiguration. Ale máme zaznamenán jeden případ, kdy ta sláva znovu vyplula na povrch, a to bylo během té události nahoře proměnění. The light came through his flesh, his veil. Najednou ta opona byla jakoby odhrnuta a ta sláva znovu zazářila. His clothing became exceptionally white. Píše se tam, že jeho oblečení bylo tak bílé, jako by ho žádný bělič nedokázal vybělit. His face began to shine with the very brightness of the sun. Jeho tvář začala zářit jako slunce v poledne. And three of his apostles saw the brightness of his Shekinah glory. A tři z jeho učedníků právě tady tu Hospodinovu slávu, Shekinu, v tuto chvíli spatřili. One of whom was the apostle John. Jeden z nich byl právě i apoštol Jan. So he writes here as an eyewitness, me and two other men, we beheld his glory. A proto on zde píše jako očitý svědek. Spatřili jsme my, jako my, kteří jsme tam byli, spatřili jsme jeho slávu. And like the rabbis notice, he connects the visible manifestation of God with God's glory. A jak vidíte, tak on stejně jako ti rabíni, spojuje to Boží zjevení s jeho slávou. And so his point in verse 14 is this was the manifestation of the visible form of God. Ve verši 14 se tedy snaží dokázat, že Pán Ježíš, stejně jako Boží sláva, Šekina, byla viditelným projevem, zjevením Boží slávy. So what is true of the Memra is also true of the Logos. To znamená, znovu vidíme, že to, co platilo o Memře ve starém zákoně, nyní Jan spojuje s Logos v novém zákoně.
Now the fifth thing about the memra was also the means by which God signs his covenants. Pátý aspekt memry, že memra byl Hospodinův způsob, jakým podepisoval nebo spečetil veškeré své smlouvy. Again, the Hebrew Bible, God made 8 specific covenants. Ve starém zákoně Hospodin uzavřel 8 smluv se svým lidem. 3 of these were made with humanity in general. 3 z nich tedy uzavřel s lidstvem jako obecně, s každým člověkem. But 5 were made specifically with the Jewish people. A 5 z nich uzavřel se svým lidem, s Izraelem. But all the covenants were signed and sealed by means of the memra. Ale každou z nich potvrdil memrou. So the memra is also a covenant signer. A proto memra je Hospodinovým podpisem, jako by řečeno. Let's read verse 17. A když si přečteme verš 17, kde se píše: Neboť zákon byl dán skrze Mojžíše, milost a pravda se stala skrze Ježíše Krista. Now the dispensation of the law was based upon the Mosaic covenant. Víme, že dispenzace zákona byla založena na Mojžíšově smlouvě, na smlouvě s Mojžíšem. And that was signed by means of the Shekinah glory. A Pán Bůh ji zapečetil neboli podepsal právě tou slávou, která se stoupila. In Exodus chapter 24. Vidíme to v Exodu 24. kapitole. Verses 1 through 11. A ve verších 1 až 12. And this the new age of dispensation of grace will be signed, but will indicate the signing of the new covenant. A znovu můžeme vidět, že i tu novou smlouvu milosti potvrzuje Pán Bůh tou stejnou memrou. And Hebrews chapters 8 through 10. Vidíme to v Hebrejům nebo v listu Židům. On the Messiah died on the cross, he signed, he sealed, he ratified the new covenant. V 8. a 9. kapitole vidíme, že když Mesiáš umíral na kříži, tak tím dokončil neboli stvrdil, podepsal tu novou smlouvu milosti. And so this shows that the memra was also a covenant signer. Vidíme tedy, že memra byla jaksi božím pečetidlem všech jeho úmluv. A Jan říká, že to, co platilo o Mojžíšovské smlouvě, to platí i o té nové smlouvě. The sixth and last thing about the memra is also the agent of revelation. Šestý a poslední aspekt memry je, že Hospodin ji používal jako nástroj svého zjevení. So whenever God revealed himself, he always did so by means of his memra, by means of his word. Kdykoliv se Hospodin rozhodl o sobě něco zjevit, používal k tomu právě memru, své slovo. This was derived from passages you see throughout the prophets. A to můžeme vidět ve starém zákoně v prorocích. The word of God came to this prophet, the word of God to that prophet. A píše se tam, že Hospodinovo slovo se stalo k tomu a k tomu prorokovi. So everything we know about God, we know only because of the memra. A proto všechno, co o Hospodinu víme, co se o něm můžeme dovědět, víme díky jeho slovu, memře. Without the memra, we would know nothing about God. Bez memry bychom o Hospodinu vůbec nic nevěděli. So again, the memra is the agent of revelation. A proto memra je nástrojem zjevení. Now let's read verse 18. Přečteme si verš 18. Boha nikdy nikdo neviděl. Jedinečný Bůh, který je v lůně Otcově, ten nám o něm pověděl. Now here points out that the purpose of Messiah's coming was to reveal the Father to humanity. Jan zde poukazuje na to, že důvodem, proč Bůh Syn přišel, bylo, aby zjevil Boha Otce celému lidstvu. So John spends much more time telling us what Jesus said and taught than what he did. Proto Jan stráví ve svém evangeliu mnohem víc času tím, že popisuje diskuze Pána Ježíše, tedy zaobírá se tím, co Pán Ježíš říkal, víc než jiná evangelia, která se zabývají tím, co Pán Ježíš dělal. That's opposite to Mark's account. Například v Markovi. Mark's account tries to tell us much more what Jesus did and not what he taught. Marek nám říká hodně z toho, co Pán Ježíš učinil, ale téměř nám neříká nic o tom, co vyučoval nebo co říkal. Matthew and Luke also provides many things he taught that John does not record. V Lukášovi a v Matoušovi tam čteme o některých
o tom, co Pán Ježíš vyučoval, co například v Janovi nenacházíme. But both Matthew and Mark are equally divided between what he said and what he did. Ale ta ostatní evangelia udržují jakýsi balanc mezi tím, co Pán Ježíš dělal a tím, co vyučoval a říkal. But John is unique. Ale Janovo evangelium je v tomto jedinečné. Talking about miracles, he only records 7 signs. Excuse me, 7? 7. Jan zaznamenává pouze 7 znamení nebo zázraků. And at the end of his book, he says the 7 signs should be sufficient to get you to believe that he is the Son of God. A předpokládal, že těchto 7 znamení bude stačit k tomu, aby vás přesvědčili, že on skutečně, Pán Ježíš, je Boží syn. And by believing in him, you will have eternal life. A tím, že v něj uvěříte, můžete získat věčný život. But most of his gospel is one message after another after another. Most of John's gospel? Yeah. Mm-hmm. Ale většina toho Janova evangelia je zkrátka jedno vyučování za druhým, nebo jeden rozhovor za druhým. Pán Ježíš mluví. He records 7 major discourses or sermons which are lengthy in John's gospel. Zaznamenává 7 takových promluv nebo kázání, které jsou velmi rozsáhlé. In all of these, he's showing the nature of the Father to people. A v každém z nich, v každém z těchto projevů nebo promluv zdůrazňuje to, jakým způsobem se Bůh Otec rozhodl zjevit lidstvu. And he also, while showing the nature of God the Father, he also reveals himself as God the Son, co-equal with God the Father. Pán Ježíš v nich poukazuje na to, že on je zjevením Boha Otce, snaží se jim vysvětlit, kdo Bůh je, a poukazuje jim na to, že on je s ním jedno. 7 times he will make statements that begin with the word I am. 7krát v Janově evangelium také říká větu, která začíná slovy já jsem. In Hebrew that's only one word. V hebrejštině je to opět pouze jedno slovo. Connecting this with the way God revealed himself to Moses as I am that I am. A odkazuje nás to právě na to, kdy se Bůh Otec ve starém zákoně zjevil právě tímto způsobem, řekl Židům, já jsem, který jsem. So he reveals the Father to men, but also the program of God to men, which is the salvation by means of the dying Son. Pán Ježíš jim zjevil nejenom podstatu Boha Otce, ale také jim zjevil Boží plán záchrany, že Hospodin si vybral Mesiáše, který měl zemřít. And so to believe him to be only a man will not bring about salvation. To znamená, kdyby oni pouze uvěřili, že Pán Ježíš je skutečný člověk, to by ještě nestačilo ke spasení. That to believe he is the God-man will bring about salvation. Ke spasení je potřeba, aby člověk uvěřil, že Ježíš je Bůh i člověk. So just as the memory is the revealer of God to men, this is true also of John's logos. Podle starého zákona tedy memra zjevuje Boha, jeho lidu, a to stejné platí i o Janově slovu logos. So the point he makes in these 18 verses is not that Jesus came to fulfill the goals of Greek philosophy. A proto tady v těchto prvních 18 verších se nám Jan nesnaží vysvětlit, že Pán Ježíš přišel naplnit nějaká očekávání řecké filozofie. He came to fulfill the messianic hope. On přišel naplnit naději, se kterou Židé čekali na Mesiáše. The 6 things rabbis were teaching about the memra is true of the logos of Jesus of Nazareth. Těch 6 věcí, které rabíni učili ohledně memry, všechny platí i o Pánu Ježíši, který byl právě tím slovem. We can summarize what he says here in 4 simple points. A Jan to zde shrnuje. Oh, I'm sorry, not John, you will summarize. We can summarize what John says here. Pardon, yeah. Takže ne Jan to shrnuje, my si to shrneme ve 4 takových jednoduchých bodech. First of all, the memra, the logos, the word came in visible form. Memra, slovo, logos přišlo ve viditelné podobě. Sadly, the world in general did not recognize him. Ale bohužel svět jej nerozpoznal. But thirdly, more tragic, his own Jewish people did not recognize him either. Ale nejen, že ho nepoznal svět, ale ani jeho vlastní židovský národ ho nepoznal. But fourthly, the individual Jews and Gentiles who did believe on him became the children of God. They became what? The children of God. Mm-hmm.
dříve, když Židé, ti, kteří ho přijali, se stali Božími dětmi. And they received their salvation from him as the agent of salvation. A přijali jeho spasení, protože byl nástrojem spasení. And so it's just one example that we get behind the Jewish frame of reference, we see why things are written the way they are written in these Gospels. A proto, když pochopíme tyto věci z židovské perspektivy, tak nám najednou začne dávat smysl, proč Jan to na začátku svého evangelia píše právě tak, jak to píše. That's a break, and then we have a second session, am I right? Okay. Tak, to je vše.